Takže jo, já vás vítám, zdravím u dalšího livestreamu na hru Fortnite. Počkáme ještě na kolegu. To máme pěkné v duo. Tak jsme mu poslali žádost a uvidíme. Teď vám tady zatím hodím takovou menší reklamu.
Tak jsem se teď nastavil na myš, tak uvidíme. Okej, okay, teď si to bude hodně plest, já jsem tak na začátku, tyhle. Co jsi si změnil? Když zmačnu kolečko, tak se mi otevře, abych mohl stavět. Ale záleží, co se ti otevře. Ta nabídka. Záleží, co chceš stavět. No to sice jo, ale co chceš stavět? Uvidím, co udělat, když jako budu se hodit do defaultu, protože pak bych nemohl možná střílet, nevím, uvidíme. Vyzkoušíme. Tvá se tady říká něco posrá v tom nastavení, dořítí. Ale fuck. Už to bude. Hej, kdybych ti poslal prachy, dal bych ti účet, udělal bys si potom ten Battle Pass? Ty, ale to nevím, jestli jako můžu, ale já nevím, jestli, jak to udělat. Se připojíš na mě. Jo, jedině tak. Na svoje heslo a e-mail. Jedině tak, no. A tam bys mi to vlastně koupil přes to, abych ti poslal prachy na oči, bys mi potom na Facebook poslal to číslo účtu a ti bych tam poslal 3 kila. Mhm. Okej, jdem na to. Už to mám vyřešené. Tvá musí být prezentaci do školy, hej, do 20. A to ještě ani nemám. Jakou? Jak si dělat rohlík? Ne, jídelní lístek. Musíme se stavit na to, jako to si nezdal, to celkem těžké. Mm. Můžeš mi to udělat, jestli chceš. No, to je určitě. Streamuješ? Jo, na YouTube, ale. Okej. Na tom Twitchi to je takové. Já se natočím potom GTAčko. Jo. Pecko. Jak letíme, ty vole? Já jsem se nedíval. Ani já jsem dělal chujoviny, já jsem nám to krásně označil. Jo, to bude akorát. Padám daleko, letím to neznámé. To aby mohl být hudební skladatel normálně. Až tak, řekni mi slova, a ti složím písničku. Na srsi, pecko, oh yeah, streamuješ na YouTube teď právě, oh yeah. Pojď, skáč. Lej zase střemohlav. Jsem zjistil, kolik tam bude lidí padat. Když řeknu, tak nikdo. To jsem zjistil. Jak řeknu, tak to taky bude. A moje slova jsou zatím skutečné. Už vidím jednoho, druhého. Kam padaj? Přímo sem. A jedu do prvního baraku, pojď asi. Ty vole, kde by tady byli dva? Tam padal. Ty vole, tady jich je? Jo, že? My se nevyzlíbí, bez tak si řeknu. A já půjdu tady nikdo bez tak nepůjde. A řekne si to dalších 20 lidí a tady půjdu napadat 20 lidí. Takže si myslím, ne? Po tobě? Je po něm. Pěkně. Snaž se nechcípnout, ale mám jenom 4 životy, takže je po mně asi. Ale prd. Já jsem utekl pryč, protože tam šel ten borec za ním, víš? Jo. Fuck, já nemůžu stavět. Už jo. A tady není bedna? Já jsem se schoval, ale nevím, jak dlouho vydržím. Okay. Já mám tady typka. To bude možná, no to asi nebude on, protože ty jsi někde jinde. I když možná, že jo.
To byl ty? Ne. Tak jich bude víc asi. Super lékárnička. Ty vole, cože? Co je? No tak já umírám, ochu. Ne. Co to bylo? Nechuj tam, běž pryč. A jsi v zóně, aha. Ale tak já nebudu sám. Buď tě zabiju, nebo... Pohodě, hraj. No, mohl by se zabít. Někoho slyším. Padam, pam, padam, pam. Teď ze spodku vyjdu a prásk. Ne, to je to ten, s kterou se ti dobře střeli? Jo. Acha, máš tam oba dva. Ale ty se trefil. Tak nic, pojď lobby. To bylo rychlý. Ale to už je ohrané místo. Ale jedno jsem s tím. Jo, půjdem někam jinam. Jo. Ještě 600 bodů a mám 21. level. Ty vole, ještě 1400. To možná dáme dneska. No a ještě 1486. To možná dáme dneska. Co, výhru? No, 21. level. Aha. To my jsme úplně neschopní idioti, my už by se konečně se mohli schopit a vyhrát něco. Jsem nevyhrál ještě ani jak solo, ani duo, nic. Tak to je těžké. Co? Ono ty fakt, co se zkušení, nemá šanci, oni ty vogo. To máš tam jak PUBG. Tam jak než, jako prostě ti, co to hrajou furt, tak to úplně ovládají v pohodě. Tam tež to je takové, to je o štěstí a i ta hra, to není jenom prostě o rychlosti tvých prstů. To znělo divně. No, to je zvoj smyslu, jo, ale samozřejmě. Víš, jak jsem to myslel. Jo, však, já vím, jak jsem myslel. Pojď, skáč. Vypadá mi sem týpek do hezdu. Kde je? Tvoj ten buřek ujíždí pěkně daleko. Soustředím se na typky, tyhle jsem si musel vyměnit monitor, hej. Jak to? Ten druhý, ten co má, tam mi to furt psalo OSD Locket. A to nešlo nějak vypnout, to bych musel držet to tlačítko, jsem se snažil zamáčknout, vytáhnout nic. Jsem si prst malem propíchl tím šrobovakem. Hele, tam bych naletěl. No ale tam nedoletím, ty vogo. Tam letí ten druhý typek. Tak já letím tady nahoru na takovou tu sochu, co to je, ty vogo. Tam neleť, tam neleť, tam neleť. No už tady jsem, bohužel. Tak to otoč. Jsem přistal. A je tu asi fakt hovno. Tak teďka kdo z koho, je to jedna V1 typku. Slyším druhou, ale... Slyšíš druhou? Já mám dřevo. Postavil, mám. A jo, něco tu bylo málo, no. A teď se vylez nahoru po schodech, ty vole. Já mám tady typka. A nahoru já se už nevylezu, že? Ne. A kdyby jednoho, ty vole. Máš tam hodně? Já jdu za tebou. V pohodě.
A jsi daleko, že? Nejsi. Dva, ho nemůžu zabít, hej. Jo už. A on šel po mě krumpačem. Dva, jsou tady dva. Oj, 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 oj. Tak to nic. Jaké auto v Rakousku? Když půjdeš rovně. Rovně doleva. Doprava. Doprava. A teďka zase doleva. Za sebe, ještě doleva. Do toho baraku, co tam máš. A hnedka vpravo. Jo, hnedka vpravo za dveřma. No, otevřej ty dveře, to bude jednodušší. Tvo, on ho nezvedl, tvo, co dělal? On čekal, že tam přijdu. S ním. Ne, on čekal, že tam přijdu, víš? Pojď lobby. On čekal na mě. Bohužel. Já si zpívám jako ptáček. Ty vole, 100 hráčů. To by ještě nebylo snadné. Myslím, že ne. Já se zase všimak se jak letíme. Snoby? Ne. Letíme do Lonely Lounge. Lonely Lounge, ta-da-da. Ta-da-da. No. Příští hru zkusíme Tilted Towers. No, tak to děj se za sebe. Kolik lidí padá do Tilted Towers. A co tam všichni vidí, jo, ty vogu? Nejlepší loot. A hodně lidí. To je pro... Tam většinou padají lidi, co to umí. Což my nejsme. To ne. Neleď, rychle dolů. Neletím. Vidím tak 20 týpků se padat. Co 20, tak 40 rochu. Padají přímo s náma. Ale až tam dozadu tam nepadají, ne? Jo, padaj. Ty vole. Si jen prdel, jsem testoval tvoji reakci. Je debil. Promiň, já jsem to nevšel. Pohled na tu věž. Jdeš na ní, jo? Jo. Dobré. Čekám z večeři dole. Okej, okej. To jinak gratuluju 150 odběratelů, Pecko. Dík. 151 mám. Já vím, ale tak nebudu, na okru, ale jsem to ne, tak ten jeden, no jako. Jo. Co tady je tu beden, ty vole? Fakt? Dvě. Ale tak aspoň mám nějaké zbraně. Máš něco? Jo, něco málo, ale taky žebrácké všecko. Ticho. Já jsem tady. To tady je beden, hej, už mám třetí. Oho, motherfucker! Našel jsem minigun. Tak to nechceš. To jsem ještě nepoužil ve hře. Hej, mám tady zbraně, jestli chceš. Já mám tež nějaké. Jo, máš okej. Tvoj, mám minigun, hej, s tím jsem... Jo, chvilku střílel, bo jsem neměl náboje. A to, jak jsme hrali s tím, s agentem Jebalem. Mhm. Oh my god. Teďka otázka, kam půjde zóna. Ty už, aha, on už padl, my jsou kousek hodní. Jo, vidím, no. Že já jsem taky debil. Uvidím, to co natočím do GTAčka, to asi jenom udělám, nebudu se zaměřovat na příběh. Udělám jenom prostě first part. Hej, pojď sem, tady máš modrý pramenos. Já mám. A tady máš tak, já se vezmu. Koukej na tu krásku. Hmm. Nemáš náboje? Jsou do toho takové...
taková jak kdyby řada dokola. Ne, nemám. Škoda. Adam, bam. Já jsi to všechno prohledal? Tady jsem nebyl. Už se hodili ty náboje. No to jsou oni. Ne. Jo. Ty to? Jo. Díky. Co, máš jich víc nebo co? Ne, právě že nesedilo. Už jich mám 100. No to jsou také malé, no. A tady jsi byl, tady v té chatrči. Tady se nic není. Tam jsem byl, myslím, no, tady jsem nebyl ještě. Ale tady ještě vzadu je baráček, taky pěkný. Mám asi náboje pro tebe, já jsem si jistý. Oni jsou také malinké. To co zházel, jak se podívej. Já už to nemůžu přepínat zase, hej. Nemáš nějakou skoklou vesnici, nebo si to dvakrát si to změň. Jo, už to jde, já jsem to měl asi zase přepnuté. Já to ještě kolikrát to zapomínám. Ale už to mám v pohodě. Dívej, tady to... Ne, to není ono, je? Jo. Díky. Thank you very much. Jsi byl tady u toho auta? U těch karavanů? Ne, nebyl. Je tu úplně hovno. Co, je někdo na streamu zatím? Nebo ještě někdo? Mhm. Snad někdo přijde zase. Někdo se zboží samo zahrat. mě tam furt... To spamuje taky si, nevím, když to nějakým... Portugal nebo co to je? Co ti tam spamuje? To také blbosti píše, že jsem noob, tak ty víš. No, že co? Noob. To znamená v angličtině jako... Nějaký začátečník nebo nějaký takový... Ale co ti napsal? On to píše anglicky, to vždycky překladači překladám, víš? No sráčky. Tak mi řekni, já ti už tak přeložím. Ve sráčky, až bude v komentářích... Nebo když se pojď potom na video, co jsem streamoval v kolem 1 hodiny. No. Tak tam to možná bude v komentáři, tak uvidíš. Jako on ti psal až tam? No. Já myslím, že teďka. Ne, teď ne. On ti napsal noob, ne? Noob, jako no obo, no obo. No, tak to znamená, že jsi lama. No. Přitom on... Jako v překladu to znamená sice začátečník, ale většinou když někdo řekne, že jsi prostě noob, noobák nebo nějaký takový ten výraz na to, to znamená, že něco neumíš. Jasně. Ale bere se to prostě tak, no, jako... Naboje. To... Jo, díky. To jsou 32, pecka. Pecka našel náboje. Jo, co to je? To na ní blbou houpačku neprojde. Okej. Okay. Já to vyřeším, jsem to zničil. Už mi to nebude zavazet. Na? Jo, díky. Tvoje už jich mám 140. A pak mi pak ti někdo trefí sniperovku do hlavy, a to bude. A už nebudou naboje, už přesně budu tak. V nervech. A naboje byly k čemu, k ničemu. Tady někdo byl. Jo. Tady podali něco typ 300%. A hodně tady někdo byl, nebo ještě možná i je. To tam je. Pojď. Jo, vidím ho, no. Ještě nestřílej. Dojdeme si pěkně k němu a rozstřílím miniganem. Hele, je po něm. A já si tě zvednu, pecko, zvednu si tě. Hodím ti modrý pramen. Já, no. On ti dají životy. Ještě, že jsi měl kurník. Ten minigun, že? Bezbolestnou. Na. Terminator. Terminator, Predator. Jo, no. To už jsem dlouho neviděl.
Počkej, já vyměním asi tady toto. Hej, počkej. Oh, já jsem našel asi Skara. Ne, nenašel. Ale mám tady sniperku, tak si ho vezmu. To tady věci. Já mám teď jednu sniperku. Ok, ok. Sice má jenom 9 nabojů, ale... Já ti dám. Pojď sem. A jedna z nich kdo nesnipne. Kde si? No, hodím tě akorát přesně půlku. Jo, 24 mám už. Ok. Jdem do zóny. Ty vole, ještě že mám tu bezbolestno, no. Jak si pamatuju ještě, ale jsi tam chytal. A to by takhle krvá, já teď krvací, že ty nemám čas krvácet. Jo, no. Já jsem se vám pokud to smích jistil tehdy. Já jsem tehdy ujížděl na Predatorovi šíleně. A pak jsem se večer bal. Hlavně ve Třelce. Jako já jsem ve Třelce nikdy moc nemusel. Ale až jak jsem si to teďka, jak jsem trošku starší, jak jsem si to pustil, tak mi to začal bavit, jak chci. Obyčejně jako klasický vetřelec. Počkej, já se vylečím. Pojď sem, tak pojď sem. No, dobře, ty jsi schovaný. Počkej, já jsem to postavil úplně na hovno. Tam nic není, tam je M-ka. To je dobrá. Bereš? Já ho mám totiž. Mám dvě. Postup. Postupou na bojech. Okay, tak pojď za mnou. Ať můžu stavit schody. Jo, schody. Oh, fuck. Máš se padat na to. Krásně, krásně. Tvoj ten minigun nemusíš ani hlavně přebíjet. To je na tom to nejlepší, že ti to prostě jede a pálí. Ale tam chvilku trvá, než to začne střílet, ne? Jo. Mě se to roztočí, no. Hej, ty nemáš tu chatka? Mám. Slyšel jsem ho zvěnu. Nevím proč. Když jsem ničil. Tak pojď ke mě ještě. Jo, ty si u mě. Už je to v pohodě. Osmnáct, šestnáct, no. A to ty? Jo, dobré. Teď mám dobrý loot, takže by se mohli vyhrát. Ale to zase budou nějací frajeři vepředu. Asi piš. Slyším někde. Truhlu, jo, tady je nahoře. Modrý pramen, jestli chceš, jak se ho zober. Vem si jemku a jdem. Počkat. Jdeš, abych se držel i tadyk. Na chvilku. Uvidíme, kam půjde zóna. Pojď tady k těm stromům. Tam se stavělo před nama. Jako ne teďka, ale chvilku zpátky určitě. Už jde i zóna. Tak, ty vole. Do toho baráku bychom mohli vlézt. Jo. Tak nám si bacha. Já myslím, že teďkom ještě tu nikdo nebude. No, já tady mám tři pasti, takže jsme docela v pohodě. Ty vole, já už jenom 8 lidí. Už se pomyslí, už se pomyslí. S kama? Netuším. Jdu po mně, hej. Ty vole. S kama to je? Nevím. Čekaj, že oni přijdou. Ne, ne, chuť tam. What the fuck? Do bacha. Tam, to jsou pozranití.
Ty vole, mi zabil. A mě taky, Tomáš. Ale se platí, ty lodi. Děláme progres. Dobré to bylo, dobré to bylo. Chtěl by to asi... Jdem na to. Jsi 486. Já mám 419 z 15 000. Já mám 419 z 15 000. Fucking dick in your pussy, pam padam pam. Mám pičit celý svět. Jsem pojebaný žumpojeb. Tu to rychle. Jak padáme, oh. Oh, oh my god, I feel like it. A značil jsem nám to jako pam. Junk, junk, junk. Junk, junk, junction. Tady prostě padáme. Já bych spadl až sem někam. Nebo sem můžu spadnout. Jo, sem. Však bylo, byla fotka na tom na Facebooku z PUBG mapy, že ta zóna se potom vytvořila, poslední zóna nebo předposlední zóna se vytvořila. Jo, viděl jsem. No tak to mě poser. Mě samo co dělali ti typci. Co? Mě samo co dělali. Tak tam byli, plavali, ve vodě stříleli, že? Je, ale mě sere to. Že oni zrušili déšť a bouřku v PUBG. Proč, ty jsi to měl rád? Jo, to bylo fajn, to bylo pěnakové fakt, atmosféra, ty bylo super. Jak jim napiš? Skáč. Jak tam, víš, jak tam pršelo fest a ta bouřka, tak tam... Až kam, tak jim napiš. A oni to dají zpátky, napiš. Ale oni kvůli tomu, že to nějak v začátku nechtělo fungovat, že to servery přetěžovalo a tak dále, víš? Ne, možná, že oni to zase tam dají. Ej, padaj tady ty psi. Jo. Já jsem tady hnedka krásně pro truhličku. No tady taky... Ty si ubereš? Ne. Tak ty, to tak si ho vem už. Já jsem pryč úplně, nikde jinde. Tady byl nějaký... Ty vole, fuck. A je po mně, to byla rychlost. Fuck. 44? No, bohužel. Radí. Jdem na to. Dancing and Mars. Ale já jsem si všiml, že jak máš ten, takový ten skafandr, nebo co to je? No, no, no. Takže to je těžké, jakože on tě chrání proti těm chulkám trošku. Fuck. Jo, protože jsem tam jednoho měl a po něm jsem střílel tak šalený a on ty vogo vydržel. Co se netrefil jenom? Trefil. Čísla střílel mě nahoru, ty vogo 106. To skoro je vždycky, jak střílíš po něm, že? Mhm. A on držel. To nebude tím podle mě, to nebude tím podle mě. Já myslím, že to má nějaké výhody určitě. Maximálně, že můžu koukat ten skin, já si myslím, že to nic jasně tom kamoše. On to má, ten battle pass. Kde to pak nemělo smysl, ty lidi byste, na co byste kupovali kvůli skinům? No. To určitě bude nějaký efekt trošku, že to trošku ti pomůže. Já si myslím, že většina lidí si myslí, že skiny dávají skilly, víš.
Jenomže skin ti skill nedá. No, jak teda hře. Poletíme na ostrov. Kdyby to šlo. Ale že to jde? Jde, ale tak ostrov je hodně daleko. Tam doletíš. Ale otázka, co zóna? No zóna tam asi nebude. Hej, ale kdyby jo, kdybych se tam přistavil, by tam zóna, ty vole. Jaký typek se tam ve videu představil? Tady jsem ještě nebyl asi. Nějaká čínská čtvrt. Co jsme hrali spolu, tak jsme tu ještě nebyli, no. To je nějaká čínská... Myslím, že asi, ty vole, tady padal lidi jak sraček. Jo? Mhm. Já to otáčím, pecko, i když. Já už nemám kam. Ty vyskoč. Ty vole, fuck. No zabij mě, no. Asimovič. Já slyším, jak běží furt a... Já dám ještě jednu hru, pecka, budu končit, jo? Dobré, dobré. Tak se snaž to vyhrat. Ještě 69 lidí. Vidím hovno teď, ty vole. Já taky. Jak dlouho to trvá ta mlha? Dlouho. Ty vole. Dobré. Všechno vybrali bez tak? Mhm. Oh shit. Brava. Shit. Nevadí. Moc neměl 50. Tak jde na poslední hru? Jo jo. Zase to hledá půl dne. Zase musí být plno serveru, že? Mě zajímá, kolik je těch serverů. No určitě hodně. No ty kolik to hraje lidi, že když oni říkali, že to hrálo přes několik milionů lidí zároveň, tak si jenom těch serverů musí být tam až po 100 lidech, že? Chtěl bys si komp z NASA? A k čemu by to bylo? Já nevím. Nic nevyužil. Třeba bys tam rozděl hledání min na nejnižší detaily. Serverový počítač je pek hovn, pokud nemá žádný server. Já jsem zkoušel vytvořit hru, ty vole, to je těžké. Se člověk musí fakt tomu věnovat. Což mi se nechtělo. Tak třeba, jak vytvořit hru? Přes Unity. Vytvoří si svět, postavičku, hru. Co? Assassinu, jo? Ne, v Assassinu. Ne, to se ten program jmenuje Unity. Jo, jako ten... Tak to máš samé, jak máš CryEngine, že taky to jde stáhnout a můžeš tam vytvářet. Koupit to musíš, ale.
to dají stáhnout. Jak? Nejde. Jako free, free verze. Aha. Aha. Ale tak ho, ne. Tak si stáhni krk. Víš jak? Krk, no. Nesmíš říkat takové věci na stream. Ale co se stane? No, to by se zdíval, jsem se ptal, Pepi. Možná ne s mamkou, víš, ne? Jako... Co se stane, když stáhuj... Nikodim. Jo. Policej, co se stane, když stáváš nelegální hry, tak můžeš být trestan. Můžeš, to máš všude takové, jo. Ale víš, jako já to mám pro vlastní užití, já to nikde neprodávám, nebo tak, víš, já to nic nemám. Já jsem se ptal, to je tak, prostě to nesmíš. A když už si něco stáhneš, tak si to máš potom přikoupit. Pokud si ti to samozřejmě zalíbí, že jo. Já bych to speciálně takhle dělat. Jo no. Ty vole, já jsem to... No, aj po mě. Zajíte si jeden nahání, ale já mu zdrhám zatím. No, já zdechnu. Ale nevím, jak dlouho. Já zdechnu. No, dělej, zabij mě, ne vole, co zdržuješ. Ne, ale čekáš, přijdeš. Hej, jeden ti jde naproti. Ok, jo. Už ne. Pojď mi ještě zrychle zvednout, to stihneš. Se schovej někam a... Jo, jedu prostě doli. Tak bacha, jo. Bacha, jde ti tam typek. Za mnou? Ne. Zalez dovnitř, zalez dovnitř. Zvedej, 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 zvedej. Bacha, typek napravo. Teď na těch schodech. No, zvedej. Nic nedělá, se budu dívat. Jem to drž, já se budu dívat. Ale ty se hýbeš, ale to se vypíná. Aha. Stínem? Jo. Co tu má? Si zoberu. A to si zoberu. Počkej, nemá tu nějaké bandaže? Nemá, taky potřebuju. Co? Ty vole, tady někdo po mě střílí, no, super. A je po mě, někdo po mě střílel kuši, já se ho neuvidět, já nevím, on po mě střílel kuši. Ale bylo to někam až zleva za tou stodolou. Tama, jo, s tama. Jo, jo, mám taky, dojem, že jo. Jo. Něco letí. Co to bylo? Na tu raketu se dá skočit. Jo. Mhm. Ty na ní skočíš a ty s ní poletíš. Nechci tě trefit, musíš přímo na ní skočit. Je dobré, když budeme hrát v týmu a náhodou najdeš raketomet a počneš se tady hrát týmkům, tak mě odpališ. To prostě já zdrhnu kousek před tebe, jestli nevíš co, ty to vystřeš a na to skočím. Poletím. Tady už to je vybrané všecko. Tam je na střeše jeden. Tady skače jak jojo. Střelí po tobě kůži, aj po tobě. Pojď do lobby. Tam byl druhý hnedka, to bych asi nedal. OK, takže Pecko, díky za hru. Já taky. A zítra můžeme dát zase nějak tak, až budeš mít čas. Dobře, dobře, tak se měj. Měj se, čau čau. Čau čau.